Vítám vás zde u úplně nového let's play. Je to na hru. Tadá! Time to go to work. Takže jsme tu. Do hry jsem vložil český překlad. To už jste si mohli všimnout, byl tam daný autor. Tady jak hned mluvil. Tak a co ke hře? No je to už celkem starší hra. Myslím si, že je to, abych nekecal, typnu si 2001, ale můžu vám to dát do odkazu, teda do odkazu, do popisku videa. Si to můžete na to podívat. Tuhle tu hru prostě miluju, hrál jsem ji už tak v 6 letech a prostě pořád se k tomu vracím a hrozně mě to baví. Ještě si tady ukázat, dáme obtížnost. Cucák. Hej, jsme cucáci, začátečník, junior, senior, profík, Dr. Jones. Tak si dáme tak to juniora, protože jako ono pak není to zase tak úplně jednoduchý. Já se přiznám, že hodně tady věcí musím na to používat cheat na nesmrtelnost. Tak doufám, že se tomu budu vyhejbat. A co ještě můžeme chtít tady automaticky běhat, titulky, jo. Co máme všechno, takže můžeme, já se do toho musím dostat, myslím, že se skáče altem teda, tak jo, dobrý. A jde tady v té hře vlastně o to, tady jsme začínali, že jste viděli nějaký, že je to někde v Jižní Americe, nebo jeho východní, nebo jeho západní, že takhle to tam bylo, si to nepamatuju. Je rok 1947, takže je to po válce. Druhý světový, kdybyste někdo nevěděli. No a tady je hlavní protivník doktora Jonese, ruská armáda v čele s doktorem Volodníkovem, jestli si to pamatuju. No a snaží se získat takové určité části takzvaného pekelného stroje, což je taková blbost. Postupně ve hře získáváme ty části, budeme bojovat s bossama, no a pak na konci se dostaneme do takového, nevím jak se to jmenuje, nějak jako cítí nějaká divná ta jiná dimenze, když to řeknu jednoduše. A tam je hlavní boss, který se jmenuje Marduk, což je právě babylonský bůh, myslím. No a prostě to pak bude hlavní protivník, pak ten Volodníkov se s námi na konci spojí. That thing looks whippable. What a bitch. Takže tady se takhle stupne, aby se Indy mohl podívat nahoru. Co jsem ještě chtěl k tomu říct, no já vám toho řekl už hodně o té hře, takže abyste jako pak z toho něco měli, nevěděli jste všechno dopředu. Tam je had. Na hady já mám úplně fobii, to je herpetofobie, nebo jak se tomu říká. Takže jako a v těch hřech je satraceně dost a mají takový hnusný syčení, co teďko mohli slyšet. Je tu taky hodně pavouků, štírů a hlavně komunistů. A u těch se mi hrozně líbí, jak mluví. Takže mi tady takhle, ten první level je takový prostě, no si to učíte, no všechno. Hrozně jednoduchý to je. A při takovýhle přeobnutích nebo při čemkoliv, co se nám povede, vždycky hraje ta znělka. To už jste mohli slyšet teď při tom přeobnutí, ale já teď nevím, jak se opět takhle se plave. Ještě si tu vylezeme nahoru, protože tam byly nějaký drahkami, poklady, prostě takovýhle věci. Ještě doufám, že zvuk je v pořádku, když jsem slyšel, jak byla nahlas ta voda. No dával jsem to zhruba na třetinovou hlasitost, takže by to mělo být v pořádku, si myslím.
Tak a my tady sebereme tuto. A teď tady můžeme jako spadnout. Puse. A budeme plavat takhle, jak jste viděli na začátku ten vodopád, to je právě tohle. A tady ještě tohleto můžeme sebrat. Teď se otoč, kámo. A plav sem, tady je taková jeskyně. Jako sem vůbec plavat nemusím, ale já chci sbírat hodně těch pokladů, protože zde se dá pak koupit tajná mapa. A tam samozřejmě nejde o nic než sbírání sakra. Než sbírání pokladů, ale o tom ta hra je, že jo, je to Indiana Jones. Podívejme se, co jsem našel. Penízky, Já předpokládám, že tady, když nic nevidím. Tady. A já teda nevím, co bych vám k tomu řekl. Nechci vám zase odhalit úplně tu hru, protože pak už je to o ničem, když byste všechny čekali dopředu. Hra má, myslím, že 16 levelů, úrovní. A postupně se prostě odkrývá a děje, no. Je to teda hodně jako to můžete ochcat těma cheatama, ale o tom to hraní není, že jo. Ale myslím si, že třeba, teď si vzpomenu, je tam jedna mise, no to si vzpomenu, že se jmenuje Palawan Lagoon. Tam je taková laguna a musí tam proplávat hrozně dlouhou lodí. A ještě je to takový hrozný bludiště, takže tam se totálně ztrácím vždycky, takže na to si myslím, že budu potřebovat nesmrtelnost, to mi snad jednou odpustíte. A ještě možná druhý misi je taky taková obtížná část, kde musíte plavat a je tam takový debilní, hrozně debilní bludiště. Tak snad se na mě nebudete zlobit, když to občas jako tak ohčiju. Prostě řečeno. Tady jsme vylezli. Si pak budete vědět, kde to je. Já se tady ještě podívám, jestli něco nevynechávám. A tady nic není, takže tady můžeme takhle zeskočit. A vidíte, že jsme opět tady. A teď už se tam nemůžeme přehoupnout, protože tam to pod námi prasklo. Takže si skočíme sem. A vyskočíme tady, takhle nahoru. A teď už můžeme asi spadnout do toho vodopádu. Puse. A teď už půjdeme normálně dál. Tady sebereme takový artefakt. Velice vzácný a něco se stane. To uvidíte. Funny how I didn't spot this before. If this is the prize, I'll lose my grant for sure. Where are the priceless artifacts? The gilded idols, the crowns of kings. Good news never travels that fast. Better get up there. Takže viděli jste, že přiletěla helikoptéra. What have we here? A my se k ní musíme dostat, aby jsme zjistili, co se děje. Ještě to tady takhle prohlídneme. Teď jsou takhle poschovány poklady. Já v tom prvním levelu jsem zjistil úplně všechny, prostě našel. A pak už to v těch těžších levelech, delších, už to fakt nemá cenu ani sbírat. Protože to je tolik a na tu mapu se dá nazbírat tak do 6 levelů, myslím. Takže tady se bereme další. Se vyplazíme ven. A tady bude taková skákačka ještě, no pak si tam popovídá s tím vrtulníkem, no s tím vrtulníkem, s tím člověkem, co vystoupil z toho vrtulníku, zjistí, co se děje. A to je celý úvodní level. Tady se ještě půjdeme podívat do té propasti, protože tamhle je taky něco. Takhle já jako touhle, já musím se vzpomínat. Co to je? Je, teď jsem se trochu umačk. Tady půjdeme nahoru, přeručkujeme. To já si to fakt pamatuju. A ještě jsem vám chtěl říct, že pokud by se vám tohle, jako ten let's play fakt líbil, já si teda myslím, že na to nikdo koukal, nebudete jako na ty ostatní videa. Ale přece jenom, kdyby se vám to líbilo,
Tak. Jo, F5 se dává rychlý uložení takový. Quick save. No, tak můžu udělat pak i let's play, až to tohle dohraju, tak můžu udělat let's play na další pokračování jako tuhle té hry. Tohle se jmenuje Infernal Machine, to druhý se jmenuje The Emperor's Tomb. A to už je fakt moc pěkná hra, taky jsem na ní hodně dlouho úplně ujížděl. Takže bych to mohl udělat, to už je to takový hodně akční. Fuj, super. To úplně nutí dávat nohy na stůl pomalu. Tak, tady zase sebereme nějaký diamant nebo drahokam nebo já nevím, jak se to označuje tohleto. Hej. Hej. Tak slez, Junci. Puse. Nebo to nejde, no tak ne. Tak tady je závěrečně jako i přeskok, no. Se můžeme ještě parádně rozmrdat dole, ale to se snad... Ne, nestalo se to. Tak teďko tady vylezeme a jsme opět jakoby na začátku. Oh no. What now? Sophia Hapgood. Hello, Indy. Been a while. I'll say. What brings you out west? Some psychic premonition about the treasures I should have found? My, look at these wonderful potsherds. It's the new thinking in archaeology. Find some worthless debris, analyze it, understand prehistory. Kind of noble, don't you think? There's an iron curtain coming down on Europe, Indy. The Russians are taking over. I read the papers. Want a real chance to be noble? We need your help. Uh-huh. Who's we? When I joined during the war, it was the OSS. Now President Truman calls us the Central Intelligence Agency. Is that what you're up to these days? Soviet sabotage? Atomic secrets? Don't be silly. We've got whole battalions for that. It's my job to worry about more, unusual activity. Such as this dig site on the Euphrates River, south of Baghdad. Babylon. Remember your Bible? That's where mortals raised the Tower of Babel to invade heaven. Well, you know, this does look like the ruins of Itaimenanki. The ziggurat often identified with the tower. Very good, Dr. Jones. You're looking at the brainchild of one Gennady Volodnikov of the Leningrad Physics Institute. He thinks there's some truth to the biblical legend. Isn't he a godless communist? He's a physicist who studies manifolds and hyperspace. Quirky theoretical stuff. Now what's a guy like that doing in Babylon? Not sure. All we really know is he thinks the atom bomb is a joke. Then why isn't the world laughing? Indy, suppose the tower housed some deadly force no one else had ever heard of. Something as dangerous as nuclear fission. And the Babylonians tore it down for reasons not discussed in the good book. Exactly. It's an amusing theory, but as you can see, I've got troubles of my own. You don't think I flew out here from Washington just to relieve your boredom, I hope. This came from the Russian dig site. Somebody made a mistake. This looks like part of a steam engine. Maybe a locomotive from the last century. There's no mistake. We've dated the thing. It's 2600 years old. Really? Look at that little wheel spin. How'd you find it? Come on, Indy, we're the CIA. We have spies. Tak, tohle by byla celá první mise. Tady se ještě můžete podívat, co jsme našli. Celková hodnota pokladu 510, neuvěřitelné. Tak, tady si můžeme také něco koupit, tady z toho vidíte, tady na mapu už máme pětinu na to vyděláno. Tady jsou různý zatím lékárničky, protože nemáme žádnou jinou zbraň než náš Colt nějaký. 45 něco, já nevím, jak se to jmenovalo. A v inventáři máme jeden protijed na ušknutí nebo bodnutí, štípnutí, všechno možné prostě. Takže tady bych ukončil první part. Ono i první misi teda.
No a příště se s vámi vydám do Babylonu, kde už budeme bojovat s ruskými komunisty. Všechny je postřílíme, vykastrujeme a pro případ přejedeme parním válcem. Takže se na vás těším a pokud se vám tohle video líbilo, tak můžete dát like, kdo nemáte odběr, tak odběr. Můžete sdílet, čím byste mi hodně pomohli. Za to vám předem děkuji, kdybyste byl někdo tak hodnej a ochotnej. No a tak říkám znovu, budu se na vás těšit u dalšího let's play na tuto hru nebo na jakoukoliv jinou. Takže čau.